Strana 47, cvičení 2: Přečteme si zadání, zapište římskými číslicemi. V úvodu stránky byla taková šikovná tabulka, už je tady, tak jdeme na to, pomůžeme si. 6, to je 5 a 1, jo? Mhm, takže 5, V, 1, takže mám 6, 16, takže před to přidám desítku a tu šestku. 66, takže pozor

48, takže pozor, 40 to je 10 před 50, takže 10 před 50 a k tomu 8. Zase se podíváme na řešení, zkontrolujeme, no, čárky se nám míhají před očima, bezva. Tak máme, tak a teďka tu druhou část zkuste Zapsat tento sloupeček i tento sloupeček pomocí římských číslic. Tak chviličku přerušte a dejte se do práce. Máme? Bezva. Tak. Podíváme se na řešení. Pětka je jasná. 35, 10, 20, 35, 50, TL a pětka k tomu. 3, 403. Aha, takže tady už máme D je 500 a 400 je 100 před pětistovkou. Takže CD. To jste si tady našli asi a tři k tomu. No a teďka tady je jenom D jako 500 a tři k tomu. Tak máte, měli jste dobře, no tak já si myslím, že další krůček ke zvládnutí římských číslic jste učinili.